تحاول دي الناس كاس زهراو تكاو يسيبو ماشي من على سطونيا كان تكاو يسيبو ماشي زهراو عبرتنا وخبرينكا ثم ما تعرف تقول كنا شوان هو تم نبلاط كان مسنا كريسا تمام كامو تبيلو من مني ما لم خيتيلا تا كريسا مسنا To nejdu. Co bojem. Lidi, ale víte, že to je hrozný, když tam je to hnusné. Krysa, Krysíku, jsi tam? Tam byla na krysa. Tady jsem. Nenech mě. Hnusná. Krysa, lidi, protože já... Za chvilku rozloučím, asi tak 5 minut s váma budu tady jako čo oni robí. Za hnusárna. Čo oni? Dej mi ten cír jako. Lidi, tak to ne. Kdo mám líp? Aha, tak vy to děláte. Pusť nás. Konečně. Úplně. On byl někde tady. Ne. Tak to bylo ofaus, lidi. To bylo ofaus. Že mě malem chytilo. Kosovanově protestují proti začení bývalého srbského policisty a blokují silnice. Kosovo v roce 2008 vyhlásil... Dej mi ten zámek. To chci otevřít, lidi. Lidi, já za chvilku budu končit. Lidi. Lidi. Já budu asi končit. Ještě lidi. Já dám takovou čas. Ještě jenom mě zabije. A budu končit, lidi. Lidi, ale budu se omlouvat, že to bude krátký video. Nebudete doufám naštvaný, ale bohužel, no, lidi. A nech mě. Lidi, tak já se teďka musím s váma rozloučit. Já vím, že to bylo krátký video, ale omlouvám se. Tak příště, ahoj.